Tak hodně štěstí, kluci. Hodně štěstí. No já to si vždycky říkáme až před tím, před formationem, nevadí. Říkne si to znova, nevadí. Tak teďka, borci, hodně štěstí. Hodně štěstí. Hodně štěstí. Budeme potřebovat, let's go get them. Neposral start, čo? Ne. Safety car, safety car. Easy. No overtaking. Easy, reduce easy. Your pace. Keep your delta number positive as we fly. Tak co z tego? Ale nevím, na co mám jít. Ale je to risk. Ale podle mě určitě ještě nějaký safety car bude, takže možná to ti to vidím. Jo, já půjdu na medu. Go, exit now. We're racing on the exit. Go, go, go. A bude in this lap tohleto? Ještě neřekl. Aha, Mačo se roztočil. No, rostl, no. B4. Fuel is at target plus 3. Let's get into mix 3 ASAP. Have now enabled DRS. DRS is now online. Demo. Ale líbí se mi, že stahuju Orika. To je pozitivně. Jmenem Autoking. Sorry. Copy that. Pohoda. Teď jsem nádherně předjel Orika.
GG. P7, P7. A on mě ale nepustil, vola. To jsem se bál trochu. Go, go now. Hej, předjetí Orika, druhý pokus. No. Je na hardech, jaj. Když bych měl taky tak zajímavý závod. Ne, asi. Bo Orikovi to jede nějak na těch harder. Mně taky, ale problém je, že Kaproj to jede úplně stejně. Ty bohu, tomu Orikovi to strašně jede. Milý Ježíšku, můžeš mi dát předčasný dárek a dát Kaprovi penalizace? Někdo tady nemá 6 sekund, já jsem... A, ah, Dominik už má nějaký penalizaci, nice. A ty nemáš? Já mám, 6 sekund, já taky dopočím. No, ať Ori dostane ještě nějakou taky. Kurven si okolo zpátky, ty vole. Takže zkusím jednou pušnout pro nejrychlejší kola. Už zase nemá? Mám ještě, ale proč se to? Aha. Vlastně nevidím, že nějaký tu stoper zastaví a vezme to na softech. Nebudu vám lhát. Půlkou křídla je to pěkně na hovno. Od Libora? Jo, od toho jítu. Škoda no. No, Dominik se taky nevzdává, takže je mě taky blbý. No. Okay, the safety car is out. The safety car is out. We need to form up at a reduced pace. Keep a close eye on that delta time. Make sure to keep it positive. Taky ne. Já jdu. Taky. Už mám jenom just, to nevadí. Já mám taky just, ale to se furt vyplatí. Kdy? Ha. Kdo? Já. Exit, exit now. To je škoda. Ať mě nedá ten špaček, ať mě nedá ten špaček. That was our last stop. No more scheduled pit stops. No, on mě dal. Drop your speed on delta. Bacha na delta, no. No, vole, já si dávám pozor, ale... A co dělá? Já mám zase... Ty vole! Demič! Prdele, kurva! Proč to tady děláte? A další chvíte. Co to je za strašku? A ička, fuck off, vole, na to je náladu.
Kozlovský se tam roztočil, ne? Nevím. Hajíčka to zašlápli do nuly a já jsem do nich najel. There's only one lap of fuel remaining. Sorry, zkusím se to ubránit. Going to be able to run in this engine mode much longer. We're about a lap over target. Drop down to mix two soon. Co to už konec? Aha. Musíš bude ještě jedno kolo. Ach jo, ty vole. Pátej, já jsem spokojený. Šestej, co? Já jsem akorát zklamanej, vole. Sedmej? Co?